Vítejte na našich stránkách. Pokud bychom jednou větou měli říct, kdo jsme, co děláme a komu pomáháme, znělo by to takto. Jsme realitní makléři, kteří pomáhají majitelům nemovitostí zorientovat se na současném realitním trhu, tak, aby prodali svou nemovitost bezpečně, to především, rychle a taky s co nejvyšším ziskem. Možná znáte tyto stránky jako makléř-na-doporučení.cz, ale to může konec. Zjistil jsem, že ve dvou se to lépe táhne. A tak jsme s kolegyní Eliškou Volánkovou založili vlastní realitní společnost, kterou jsme nazvali Makléři na doporučení SRO. Náš název mluví za vše, vždyť většinu nemovitostí, které prodáváme, jsou právě od vás. Mluvíte o nás, doporučujete nás vašim známým, říkáte o nás, že jsme profíci a že je na nás spoleh. Moc si toho vážíme a děkujeme vám za to. Donedávna jsme působili jen v Praze a Středočeském kraji. Pak se k nám ve Zlínském kraji přidal Roman Vyklický s jeho týmem. A pokud bude štěstí při nás, je dost možné, že naše makléře budete potkávat po celé České republice. Ale s tím bude ještě hodně práce. V čem jsme lepší než konkurence? Nechceme bojovat s konkurencí a bavit se o tom, kdo je lepší a kdo horší. My chceme být jiní. Abyste v dnešní době prodali nemovitost, musíte udělat výborný marketing. A to je jedna z věcí, ve které se my cítíme jako ryby ve vodě. Jakmile najdeme kupujícího, postaráme se, aby celý obchod měl bezpečný průběh. Nikdy nepřipustíme, aby vaše životní úspory byly v nesprávných rukou. Proto vždy svým klientům dáváme na výběr mezi advokátní, notářskou nebo bankovní úschovou finančních prostředků. Lidský přístup a mnohaleté zkušenosti možná zní jako klišé, ale myslíme si, že je to základ naší branže. O tom, že pro nás tyto fráze nejsou pouze prázdná slova, si můžete přečíst v sekci Náš příběh. Máme za to, že nemovitost neprodává realitní kancelář, ale konkrétní realitní makléř. A proto je dobré svěřit vaše životní rozhodnutí někomu, o kom už něco víte a komu věříte. A v sekci doporučení naleznete reference našich spokojených klientů, kteří nám projevili tolik důvěry, že neváhali své jméno s kontaktem uveřejnit na našich stránkách. A co zajímavého u nás na stránkách ještě najdete? Zkuste se podívat na realitní videokurs, ve kterém popisujeme 7 nejčastějších chyb, kterých se dopouští majitelé při prodeji svých nemovitostí. Na realitním blogu najdete zase zajímavé články nejen z oblastí realit, ale i rady a tipy na rekonstrukci a interiérový design. Rádi se s vámi dělíme o naše zkušenosti. Na blogu naleznete i náš videoprojekt s názvem Realitní snídaně. Už jste s námi někdy snídali? Pokud ne, vyberte si téma, které vás zajímá, pusťte si video. Těmito videí se pro vás snažíme dělat lehkou a srozumitelnou formou, takovou malou realitní osvětu. U nás na webu si můžete také stáhnout vzorové smlouvy, které jsou kvalitní a my sami je denně používáme. Pokud bylo vždy vaším snem stát na vlastních nohou a budovat svoje vlastní podnikání, připojte se k nám. Máme zájem spolupracovat s těmi, kdo dokáží vložit do své práce srdce a patřičnou dávku energie. Jen tak může vzniknout činnost, která vás bude bavit, naplňovat a dávat vašemu životu smysl. No a pokud se budete chtít s námi sejít, není nic jednoduššího, než nám napsat nebo zavolat. Můj e-mail je eliška@makléřnadoporučení.cz. No a e-mail na mě je martin@makléřnadoporučení.cz.